Akce? To bojíš. To bojíš się jak wyszpul. Daj ten. Powiedz, boisz się, powiedz. Ale, prosimy na tylu. Dalej, dáme to. Tam pro. Jak já ty? Ty ne! To by neure. Ale myslíš, že pustíš. Ty vole, ten... Boň, musíš pomalu. Bacha, No to půjde, musíš být rychlej. Hej, to půjde. Ještě rychle. To půjde. Jorko, jestli to tam tak. Ještě rychle. A moc. A tak. Tak pojď. Takže... Každý byl, ty vole. Tak ho zahodil. Ty vole. To je pěkný. To může tak říkat. Počkej, co se dělá? Taková furt. To dělá, ale dělá něco jinýho. Něco jinýho. Pojď to. Pojď sem. Já říkám, padu rovnou na záda. Počkej, já ti to udělám. Dobrý flipe. Počkej, tady jde. Jo, dobrý, já jsem vezme ty vole. Tak stůj, pojď. Pojď se chtěl. Jo? Vole, ty byl, vole. Ty vole. Ale ty se odkladil trochu. Znoží táhnou prý určitě u tebe. Obítni se, ty vole. Já to vypnu. Ale to bylo dobrý, ne? Ty slyšu. Chceš ho ještě jednou? Ne. To bylo ostrý, jo. Ty králu.